Tak jsme tady v obci Kladky, pojďme se společně podívat na tento dům určený k rekonstrukci. Kladky, obec ležící 40 km od Olomouce, obklopená krásnou přírodou. A co tady pro vás chystáme? Krásný dům, vyklizený, určený k celkové rekonstrukci, kde je možnost upravit si to dle svých představ, třeba na krásnou chatičku. Dispozice domu je řešena jako 6KK a 2 WC. Topení zajišťuje kotel na tuhá paliva, odpad je řešen jímkou, voda obecní. U domu je zahrada se skleníkem, která má 150 m čtverečních. Ze zahrady se dostaneme přímo do garáže a sklepu. V okolí jsou místa na výlety, jako například hrad Bouzov, Javořické jeskyně a hlavně okolní krásná příroda. V zimním období je v této obci lyžařský vlek dlouhý 710 metrů a navíc celá sjezdovka je osvětlena pro večerní lyžování. Těším se na vás v obci Kladky na prohlídku tohoto domu.